Čas 06:29. Norsko. Gól dosiahol hráč číslo 20. Čas 10:58. Rusko. Ruským hráčům. Norové jsou nepříjemným soupeřem. A vlastní gól, který si dal Ilja Bjakin, tak to je tedy smulovatý zápas pro Trefilová, protože první gól padl po jeho obrovské chybě a druhý si dal v podstatě Ilja Bjakin. Podívejte se, tak tady je přihrávka před branku, Ilja Bjakin tam clonil. Možná, že tam byla hůl norského hráče, ale podle mého názoru se odrazil kotouč od Bjakinovy brusle. Tak možná takhle to uvidíme ještě lépe. Ano, Ilja Bjakin srážel kotouč tak nešťastně, že pronikl za Trefilovova záda. A na začátku 7. minuty se znovu Norové ujímají vedení. Tenhle stav nosí Rusáci, takže mám u něj flašku. Tak. Že by se... jsou nesmírně důslední v obranné činnosti. Tkačuk znovu nemá prostor. A Bautin vyrovnává na 2:2. Obrovská radost. Teď zapomněli Norové na najíždějícího ruského beka, obrovitého Sergeje Bautina, a ten přece jen vyrovnal na 2:2. Tady je, objevil se a trefil ten maličký prostůrek nad golmanem. To bylo skutečně obrovské štěstí. Takže v 10. minutě třetí třetiny 2:2. Bautin si moderně najel do střeleckého prostoru a vyplatilo se. Prochorov. Minutu 16 před koncem. Gól, který tuto lavičku doslova katapultoval, protože, a teď se podívejte, velmi nešťastný pro Nory, velmi, protože Igor Boldin v podstatě jen instinktivně tečoval ten kotouč, nicméně ten končí za zády nešťastného Roberta Šistada. Rusové stejně jako se Švýcary těsně před koncem vlastně zvrátili velmi nepříznivý stav pro sebe. No a hezká přihrávka před brankou. Igor Boldin to všechno dodělal. Obrovská radost. Účet mohl být nějak slavný. Toresen na vhazování. Ale